Ahoj, je ráno, jedeme zkontrolovat pro zákazníka Volvo V90 T8. Teď jsme vyjeli, máme to nějakých 300 km z Prahy, tak uvidíme, no, co si o to myslíš? No tak o tom autě víme v podstatě všechno, jako jediný co, tak tam byly asi lakovaný oboje levý dveře, takže to jako ověříme, k tomu se přiznali. Samozřejmě zkontrolujeme zbytek auta, nebudeme naivní, že jsou kompletně transparentní, tím autem může být cokoliv. Ukazovali, že tam budou nějaké uděrky na laku, takže to taky zkontrolujeme, jako perfektní to být prostě úplně nemá. Ale zatím jsme optimističtí, já si myslím, že to bude jako v pohodě. Tam 44 000 euro teďka. Myslím, že tu cenu zkusíme ještě stáhnout, ale otázka je, jestli to půjde, protože pokud to auto bude odpovídat tomu stavu, který tam je přiznaný, tak asi nebude o čem vyjednávat. Jak se těšíš? Těším se brutálně. Tak jsme tady u něj, u krasavce. Vypadá úplně stejně jako na fotkách. Je to teda hybrid, to jsem původně nevěděl. Cena odpovídá, nájezd 49,5. Ale ten lak nevypadá úplně špatně. Na což jsme byli upozorněni, že bychom měli zkontrolovat. Tady je nějaký lehký oděrek. Těžko říct, že to není špinavý. Tady tohle je divný. Teď nechci být jako to, ale tohle je divný. Protože tady je gumička, počkej, jako bez srandy, tohle je divný jako. Ta gumička je pohnutá přes to, nechám jí být. Jak je to zrezdý, ale moc. Tady úplně jako. Vždycky jsem měl tady tak ranku, ale tady to je jako, to se úplně loupe, to slyšíš, jak to padá. To auto vypadá jinak fakt krásně. Zatím jsme nekoukali ani dovnitř. A takhle zvenku je to super. Jako sem tam je prostě takováhle nějaká tečka. Má tam je to 50 000 skoro, takže už to něco za sebou má. Ale jako není to nic vyloženě špatného, no. Tady tohle opravdu asi není špína, tam jde cítit, že to je do hloubky trošku, nebo do hloubky, že to je ten lak. Tady je to vidět, že to už je trošku i rejhá. Ty kličky opravdu každá z nich má nějakou takovouhle tečku. Je zvláštní, že to je ze zhora. A je taky podle mě zvláštní, že to je ta zadní. Jestli to někdo jako člověk nějaký takhle udělal, že se to omlátilo. Jo, ale opravdu to není nic drastického. Tady je taky trošku ten nárazník. To je zatím všude jenom špína. Tady tohle není špína, ale tady jsou taky ťupky, což takhle jako z 30 cm už není vidět. Tady taky. Přímo na tom zamykání. Přední pravá klika taky. No, ten blatník vypadá, že je v pohodě, co ukazují hodnoty. Nárazník samozřejmě nezměříme, ale jako žádný nedostatek tady jako není vidět. Jediný, co teda, tak ten rozdíl v té kvalitě toho vyrobení toho nárazníku proti tomu blatníku je jako patrný. Od boka v pohodě zatím měříme, tak uvidíme, jestli se něco ukáže. Ale docela mě překvapila tady ta poměrně velká mezera, která zepředu teda jako vidět nejde. No i když. No, každopádně je větší než na pravé straně, kde je ten nárazník zahnutý víc pod tu kapotu, na což na druhé straně je spíš vyjetej ven. Takže na to se ještě podíváme. Ondra měří pneušky. 190. 200. Celý ty dveře mají kolem 200, tím už jsme to samozřejmě měřili. Slyšíš a... to dělá úplně jiný zvuk, no. A to je přesně tam, kde bylo těch 500, ne? 400. 630, ne? No jako to je jasný, že jo, tam jako není co řešit. Tady to je celý z plastu, to mě docela překvapuje, to jsem si nemyslel. Můžeš nastartovat. Žádný únik nikde. Zní to v pohodě. Ale tady ty brzdy, jako to je... Ondra kouká na motor, já zatím udělám rychlou rekapitulaci toho interiéru. Tady dost oddrbaný plasty u řidiče, jinak všechno krásný, čistý. Před náma to tady někdo očividně docela dost solidně myl. Tady je to ještě mastný, což je i vidět na tom videu, jak se to leskne. Tady není nic extra okopaný, tohle je jenom špína, je to čistý. Nikdo si to ani nespletl, že by to bylo na klíč, což Volvo se nepředpokládá, ale v bučovaných aut se to někdy stává, že to je oddrbaný od klíčů. Sedačka vypadá krásně, tady je to trošku, no, ale tak to je klasika, už to má na to 50 000, takže s tím se musí počítat. Tady jako všechno krásný, není to poškrábané. Jo, tady je trošku škrábanec, no. To jsem si původně nevšiml, ale nic hroznýho. Jako prstem to cítit, nebo když se hodně soustředí člověk. Ze zhora ne, z boku se na to stejně nešá, takže nebo nevím, já to z boku nedržím, takže bych to necítil. Každopádně volant moc nevyčistili, ten je docela špinavý. Jinak to vypadá, že je všechno krásně čistý. Ten infotainment je klasika Volvo, CarPlay, Android Auto. Je tady docela dost asistentů, je to ten hybrid, je tady 360ková kamera, tam i asistent natažný, sklopení opěrek, vyparkovávání, upravování sedačky, spolujezdce od řidiče, head-up display to má, klima funguje, všechno funguje krásně, řadička krásná, tak už je absolutně nepoškozená, všechny ty plasty tady vypadají docela v pohodě. Hazí to taky zvláštní odlesky, ale to je ten materiál, ten je zkrátka takhle zvohybaný, aby to takhle dělalo ten efekt od výroby.
tady je to takový zaprasený. Někdo to myl na poměrně zvláštních místech, protože to auto, my jsme tohleto jednou teda kontrolovali. A tady je to třeba krásně čistý, tady vypadá, že vzadu nikdo nejezdil. Tady je dokonce pavučina. Tady sedačky jsou jako lehoučce okopaný, každopádně třeba Isofixy, ty jako tady nikdy nebyla dětská sedačka. A obecně to tady vzadu vypadá, že jako nikdo nejezdil. Ta klika je jako zaprasená, to někdo jako určitě párkrát otvíral. Tady to je špinavý, tady je jako vyloženě prach. Tady má Isofix dokonce ještě igely. Tady ta klička je jako úplně čistá, takže to vypadá, že to jako nikdo neotvíral. Roletky jsou krásný, ty jsme koukali už. Jediné, co je zvláštní, když se sundá ta roletka, která mimochodem fachá krásně, okno se otvírá taky bez problémů, ale co jsme koukali už tady, tak je tady nějaký takovýhle bordel. A já nevím, jestli to je jako od vlhkosti nebo od čeho to je, ale nechává to docela fleky. Je to jako docela vidět. Vypadá to v realitě asi stejně jako na tom telefonu. A je to hodně vidět i tady vzadu. Jo. Každopádně tady, tohle stojí za zmínku, tohle vypadá, kdyby na tom nikdo neměl položenou ruku. Takže jako jsme usoudili, že i opravdu tady vzadu asi jako nikdo nejezdil, protože aby si dali takovou práci to vyčistit, tak jako i ty gumičky, že opravdu vypadají fakt jak nový. A tam byl jako vyložený prach, takže to si myslím, že se opravdu spíš jako nepoužívalo, než by to tady jako takhle čistili. Všechno vypadá opravdu krásně, takovou, že tady jako fakt jako nikdo nesedával. Vypadá opravdu jako nový. Takže tady asi není co rozebírat. Světilka svítí, veškerou elektroniku další jsme kontrolovali, všechno jako vypadá v pohodě. Ketka taky, to je prostě jak nová. Všechno je tady víceméně fakt jako zachovalý, krom sedačky toho řidiče. Vypadá to, že tady ten člověk jezdil asi sám. Jinak když se podíváme na kufr, tak ten má otevírání i nohou, ale s tím nejsme moc zkušený tady, moc nám to nefungovalo. Každopádně tady jezdilo nějaký asi kolo, tady byla akorát nabíječka a je tady ta látka taková promačkaná, ale vypadá to jako něco, co jako není jako trvalý, ale těžko říct takhle, no. Bylo to tak už, když jsme přišli. Těžko posoudit, každopádně ze spoda je tady akorát pak tažný oko a je tam kompresor, jinak to tady vypadá taky v pohodě. Není tady jako žádná vlhkost, nic, je to prostě úplně to. Jo, tady je pak nějaká lékárnička, koule funguje, můžeme ještě vyzkoušet jednou. Jo, krásně vyjede rovnou, není nějak extrémně orezlá, prostě klasika. Jo, tady jako není co řešit, tady to je prostě úplně v pohodě. Pak je tady roletka, jo, to je síťka a roletka na kufr, takže tím pádem tady půjde dát i síťka. Tam na ní jsou i háčky. Jo, a roletka má tady zajíždění po této kolejnici. Tady koukám ještě zástrčka 12V. No, to auto vypadá jako dobře, no. Až na pár těch jako chybiček, takže jako vyloženě až na pár voděrků, který na tom vlaku zkrátka jsou. No, tady prostě. Tak je to auto jako opravdu jako v krásném stavu. Ten motor běží hezky, k tomu Andra už asi něco říkal. A až na to, že ta kapota teda s tím nárazníkem lícuje trošku zvláštně, tak je to fakt dobrý. Tady jsou prostě jenom fakt takový lehký voděrky. A jediný co teda, tak jsme naměřili jako šílený hodnoty na těch dveřích, ale to jsme zjišťovali a to nám přiznali, že byly obě dvě ty dveře lakované. Tady zástrčka na elektriku vypadá taky dobře, skoro jak kdyby nikdo nikdy nepoužíval. Tak otázka je, jestli to vůbec dobíjelo někdy. K tomu vnitřku ještě je tady nezávislý topení. Teďka koukám, že tady i ventilovaný a vyhřívaný sedačky i s volantem. Jediný co, tak teda úplně úmorně pomalu se to musí mačkat, protože když se to zmáčkne prostě rychle po sobě, tak to nic nedělá. Takže se to musí vypínat pomalu, to chce trošku trpělivost, budete chtít vypínat to vyhřívání. Ale to je Volvo, to není vlastně z tohoto konkrétního auta. Já bych řekl, že jinak to auto je opravdu v pohodě. Fakt tady jako není nic poškrábanýho, je to krásně vybavený. Všechno funguje, ta elektronika. Já bych řekl, že opravdu super. Zatím jsme nenašli vyloženě žádný problém. Tak jo, teďka kolega šel vyřídit. Jo, už nejsou SPZky, dáme SPZky a jdem to projet, uvidíme. Ale můžeme si vyzkoušet ten Pure, který se bude chovat stejně tak, jako nám se choval ten hybrid, protože se nám nezapl ten spalovací motor. Teďka jdeme na hybrid, tady si to můžeme přepnout, jde tady čistá elektrika, která je teďka vypnutá, kvůli tomu, že je ta baterka vybitá. Každopádně ta elektrika reaguje okamžitě, to jede prostě jako, tam není co řešit. S čím, že teďka vyzkoušíme motor, jak nám funguje, vyzkoušíme si, jaký to má zátah. Máme to teďka v tom power režimu, tak já jenom prostě přidám plyn. Abych řekl, že ta výzva je úplně nádherná. Tak během toho, co čekáme na dalším semaforu, tak si můžeme vyzkoušet, jak nám tady hrajou ty prémiový Bowers & Wilkins. Jako to hraje luxusně, ale to je čistý jako dost. Fakt hrál dobře. Jako. Podvozek na kostkách úplně v pohodě. Yes, ten podvozek je jako úžasný, jako na to, že jsou tady kostky. Je cítit, že ty kostky nejsou úplně hladký, že to jako není úplně rovný povrch. Ale jako plavem tady jako solidně. A to ani nevím, jestli tady jde člověk nějak nastavit, nebo jestli to souvisí s tím jízdním režimem. Jako není tady nic, žádná zmínka, ta čtyřkolka předpokládám, že se bude chovat furt stejně. To znamená, tady je nějaký zacházení s tou baterkou, lane assist, parkovací asistent. Jinak tady jako pak nic navíc jako není, krom těch asistentů, kterých je tady docela dost. A jako když teďka zkouším ty brzdy, ale mě to přijde jako, že to brzdí plynule. Já taky necítím žádné, že by cukaly nebo něco. Jestli nejsou měkký nebo něco, tak si myslím, že... Ale reaguje to úplně krásně na ty brzdy.
že úplně v pohodě. Ze zhora to jde krásně jako měkce, že si do toho položíš nohu, cítíš nějakou lehkou odezvu na to, že je tady ta volba těch jízdních režimů, které jsou, vzhledem tomu, že to je ten hybrid, tak jsou úplně jiný než normálně. To znamená, že to není jako normál a sport, ale je tady prostě nastavitelná čtyřkolka. Tak asi bude fungovat ten na spalovák, protože se tam nenabízí elektrika. Pak je tady Pure, to je čistá elektrika, hybrid, ten se bude přepínat sám. Individual, to je prostě podle nastavení, do toho jsme nalezli, a je tady Power a ten funguje podle mě převážně možná jenom na spalováku. Testovací jízdu máme za sebou. To auto se v podstatě chová, vypadá a působí jako úplně nový. Jezdilo to úplně krásně, nebyly tam žádný problémy. Takže v podstatě jako kromě těch voděrek a toho, že zkrátka ta sedačka, jako bych řekl, že odpovídá tomu nájezdu těch 50 000. Já bych řekl, že to je možná lepší než na ten nájezd. Tak to auto zkrátka je jako úplně nový, no. Akorát co nás na tom autě znepokojí po té jízdě, jsou ty brzdy. Nevypadají vůbec. Kohránka tam není, jenom jsou prostě orezlé. Co jsme se dívali, tak přední destičky nejspíš byly měněné, protože tam je to mnohem víc než na zadku. Jinak já bych řekl, že dobrý. Tak jsme na cestě domů, akorát jsme se tady zastavili, ať si to můžeme tak nějak jako všechno shrnout, jak to dopadlo, jaký to bylo. Myslím, že to bylo jako v pohodě, víš co, abych to auto asi vzal. Jako reálně ta cena nebyla nastavená špatně už tak. Každopádně jako prodavající byl fakt fair a řekl nám ohledně těch brzd, že udělá jako veškerý servis, oleje i ty brzdy, že udělají nové, že prostě ať je to auto fakt jako v perfektním stavu. No. No to je fajn, no. Jako opravdu ten přístup byl férovej, bylo vidět, že nám byli otevření, nic neskrývali, hlavně nám dali jako absolutní prostor si to fakt projít. Jako my jsme u toho auta byli fakt dlouho. A myslím si, že jsme ho fakt prošli jako skrz na skrz prostě. Tak jo, no. Tak to asi všechno.